Tak ještě jednou dobrý den, já to zkusím komentovat odtud, nevím, jestli to půjde. Slyšíte mě? Super. Takže nyní dojela jednotka hasičů města Vrba pod Praděnem, fiktivní dopravní nehodě. V autě je jeden zraněný člověk a ze předu vlastně vidíte zapíchli jako kdyby fiktivní slovo vysokého napětí. Hasičům tyto nehody jsou nahlašovány, dostáváme se k ním většinou jako první spolu se záchrannou službou. Naším úkolem je zajistit vozidlo, co kluci teďka dělají proti pohybu, tak aby když začneme toho člověka vyprošťovat, nedošlo k dalšímu pohybu auta nebo sensoru. To auto se musí zajistit proti dalšímu zahoření, to znamená odpojením autobaterii, útiku, provozní náplní benzínu, oleje. Takže vlastně začal teď každé takové nehody začíná tak, jak kluci teď dělají zajištění toho vozidla. Tato posádka se skládá vlastně z velitele, který je označený oranžovou vestou.